nedělo 28. která dávám zprávu. V rámci ODS tento návrh podporujeme. Pan vicepremiér Marian Jurečka ví, že to připravíme do druhého čtení jako pozměňující návrh a ten čas do té doby, než o tom budeme hlasovat, chci využít k debatě uvnitř koalice. Pro mě ta debata není tématem, já to tam nechci dávat do té novelizace. V tomto je nějaký ideový střet mezi námi a naším pohledem a mezi pohledem kolegů z ODS. ODS chce do zákoníku práce prosadit výpověď bez udání důvodu v novele pracovního kodexu, který představil minister práce a sociálních věcí Marian Jurečka, ale okamžitá výpověď není. Odbory kvůli navrhovaným změnám v zákoníku práce chystají protestní akce. Vadí mi i prodloužení zkušební lhůty či rušení záručené mzdy ve firmách. Jaký názor na výpověď bez udání důvodu mají Piráti, STAN a TOP 09? A co to přinese? A nehrozí, že budou zaměstnanci dostávat výpověď jen proto, že se prostě zaměstnavateli nebudou líbit? První téma přehled. Jsme ochotni se bavit i o diskuzi o nějaké typu sektorové daně. Banky v mnoha případech, a to teď nemyslím nějak pejorativně, to asi přirozené, ale optimalizovali to, jakým způsobem se i chovali potom tady k České republice a podobně. Vládní hnutí STAN chce v koalici otevřít debatu o speciální sektorové daně pro banky. Jeho předseda Vít Rakušan to spojuje s vyhodnocením odvodu z mimořádných zisků, který od loňska platí kromě finančních domů také energetické firmy a rafinérie. Právě banky zaplatily mnohem méně, než kabinet očekával. Loni 50 finančních domů vydělalo dohromady pro zdanění přes 104 miliard korun. O návrhu starostů jsou ochotní jednat i Piráti nebo Lidovci. Naopak ODS a TOP 09 z nich odmítají. Jak by sektorová daň dopadla na trh a klienty? Další téma. Třiletý terse vězi. Odvolací městský soud v Praze v pondělí pravomocně potvrdil tříletý test vězení pro bývalého poslance za TOP 09 Dominika Feriho za znásilnění dvou dívek a pokus o znásilnění další. Rozhodnutí je pravomocné. Feri, který kvůli trestnímu řízení rezignoval na poslanecký mandát a opustil politiku, se dovolal k nejvyššímu soudu. Svoji vinu odmítá. Je možné, že se bývalý mladý politik, který byl vzor pro spoustu mladých lidí, vrátí zpátky do politiky? Další téma. Musíme učinit změny, protože necháme-li stávající důchodový systém bez jakékoliv úpravy, tak se brzy stane neudržitelným, protože bude neustále produkovat deficit na úkor ostatních součástí veřejných financí, především investicí do oblastí, které potřebujeme rozvíjet. Není moc na co čekat, to znamená 30. dubna. Počítám s tím, že bude důchodová reforma a její návrh projednán vládou, bude směřovat do poslanecké sněmovny, bychom na přelomu května a června měli projednat první čtení. Opoziční hnutí ANO zrušilo účast na plánované pondělním jednání o důchodové reformě. Další jednání v současném formátu, tedy se zástupci ANO a koalice, považuje jiný prezident Petr Pavel za bezpředmětné. Nicméně plánovanou schůzku navázanou jednání i při absenci opozičního subjektu zachová. Zástupci ANO a kabinetu Petra Fialy se shodli na nutnosti změn v prvním důchodovém pilíři. Opoziční subjekt zároveň nespochybnil nutnost zvyšování věkové hranice pro odchod do důchodu, nicméně nesouhlasí s konkrétním mechanismem navršením vládou. Vyplývá to ze záznamu o březnovém jednání o důchodové reformě mezi prezidentem Petrem Pavlem a zástupci vlády včera s ministrem práce a sociální věcí Marianem Jurečkou a politiky ANO Karlem Havlíčkem, Alenou Šerorovou a Alešem Juchelkou. ANO v uplynulých týdnech schodu popíralo. Havlíček sdělil, že ho šokovalo zveřejnění interního zápisu, který nebyl odsouhlasen jedním z aktérů schůzky. Jde pouze o politickou hru pro voliče? Téma pro obě části přehledu. Televize a rozhlas nemůžu být objektivní, protože jsou v spore s vládou Slovenské republiky. Nebylo třeba rušit organizaci. Slovenská vláda schválila na výjezdním zasedání v Trnavském kraji novelu o veřejnoprávní televizi a rozhlasu. Podle ní má ředitel stanice Luboš Machal skončit ve funkci. Návrh nyní zamíří do parlamentu. Jeho původní verzi kritizovalo současné vedení rozhlasu a televize Slovenska RTVS. Opozice i unijní instituce i Evropská vysílací unie. Jak se změní podmínky veřejnoprávních novinářů na Slovensku? Téma pro druhou část. Lely Dalrymple
si už pivo v baru Ovočka nedá. Vedlejší postava Shamgasta ze Simpsonových seriálů zemřela po 35 letech od svého prvního uvedení. Postava proplešetilého chlapíka si sice objevila už v prvním díle, přesto ho příliš lidí dobře neznalo. Dobrý večer a děkuji, že se díváte. A odezvěste do zákoníku práce prosili výpověď bez udání důvodu. V novele pracovního kodexu, který představil minister práce a sociálních věcí Marian Jurečka, ale okamžitá výpověď není. Odbory kvůli navrhovaným změnám zákoníku práce chystají protestní akce. Vadí i prodloužení zákona o zkušení lhůty či zrušení záručení mzde ve firmách. Aktuálně je to jednoduché, pokud zaměstnanec poruší pracovní kázeň, hrubé nebo závažné, nastává okamžitá výpověď. Soustavně méně závažné se řeší buď třikrát a dost, různé prohřešky, úzká časová souvislost, nutné písemné upozornění na možnost výpovědi. Při odstupném při ukončení pracovního poměru zaměstnání délka pracovního poměru od prvního roku první měsíční plat. 1 až 2 roky, 2 měsíční platy, víc než 2 roky, 3 měsíční platy. Při výpovědi bez udání důvodu 2 násobek výše dnešního odstupného. A jaký změny tedy připravuje vláda právě v zákoníku práce, na kterých je koaliční shoda? Možnost prodloužení zkušební doby na 4 měsíce u vedoucích zaměstnanců na 8 měsíců, zkrácení výpovědní doby na 1 měsíc při pochybení zaměstnance, zahájení výpovědní lhůty dnem, doručení výpovědi a motivace k dřívějšímu návratu. Zrodičovské dovolené. Jaký názor na výpověď bez udání důvodu mají Piráti z TOP 09? Co to přinese? Hrozí, že budou dostat výpověď za zaměstnáním proto, že se nikomu nelíbí? Téma pro Vojtěcha Munzaru, místopředsedu rozpočtového výboru sněmovny a předsedu Českomoravské konfederace odborových svazů Josefa Středu. A ideový střed nabídneme i v 90. Hosty ve vysílání jsou Vojtěch Munzar, místopředseda rozpočtového výboru Poslanecké sněmovny a člen hospodářského výboru za ODS. Dobrý večer vám přeju. Dobrý večer vám i divákům, děkuji za pozvání. A dalším hostem je Josef Středula, předseda Českomoravské konfederace odborových svazů. I vám dobrý večer. Dobrý večer, děkuji za pozvání. Pane Munzare, co si od výpovědi bez udání důvodu slibujete? Opravdu věříte, že můžou nějak zásadně přispět k oživení trhu práce a prospět tím české ekonomice? Tak tam je několik důvodů. Vy jste některé zmínil na začátku. To, že máme nepružné pracovní právo, nepružný zákoník práce, je jedním z identifikovaných důvodů, proč nemáme tak vysokou ekonomickou výkonnost, respektive máme ji malou, ač máme dlouhodobě jednu z nejvyšších zaměstnaností, z nejnižších nezaměstnaností v celé Evropské unii. Tak to by byl jeden důvod, velmi zregulované pracovní právo. Druhý důvod, v ekonomice musí být symbioza mezi zaměstnavatelem a zaměstnancem. Ty dvě skupiny nejsou proti sobě, jeden bez druhého nemůže existovat. Ale naše pracovní právo je velmi vychýleno ve prospěch zaměstnanců, kteří mohou dát výpověď bez udání důvodu, ale zaměstnavatele nikoli. A my to samozřejmě nechceme říct jenom, to je jenom A, výpověď bez udání důvodu, ale chceme to provázat jasnými podmínkami, například vyšším odstupním, právě proto, aby si zaměstnavatele nemuseli potom vymýšlet nějaké náhradní důvody, aby se vešli do zákona, aby nemuseli vymýšlet reorganizace a podobně, ale aby i oni, i ten zaměstnanec měl jistotu, že pokud dostane výpověď bez udání důvodu, tak například dostane odstupné ve výši třeba 6 měsíčních průměrných platů. To rozebereme ještě podrobněji. Pane Středulo, vy jste proti, z jakých důvodů? Jednoznačně proti, já to považuji za velmi nebezpečnou hloupost, už ten samotný nápad a ta argumentace k tomu, tak to je opravdu už něco, co si myslím, že je za hranou i slušnosti ve vztahu zaměstnavatel zaměstnanec. Jestliže tady někdo říká, že máme rigidní pracovní právo, tak ho musí nejdříve znát a má zkušenost je taková, že málo který zaměstnavatel skutečně zná pracovní právo. A když se bavíme o tom, jak se rozloučit se zaměstnancem,
pane poslanče, zajděte za každým zaměstnancem, nabídněte mu 24-měsíční odstupné a ukončíte dohodou pracovní poměr takřka okamžitě. A nikdo tomu nebrání. I dneska. Na to nepotřebujete výpověď bez urání důvodu. Může se taky potom stát, že tady pan redaktor po dnešní, omlouvám se pane redaktore, že použiju vás teď, po dnešním pořadu z neznámých důvodů ráno přijde do práce a zaměstnavatel mu řekne, tady máte výpověď bez urání důvodu. Na druhou stranu já jako zaměstnanec, promiňte, bych tu možnost měl. Čili opravdu není v tomto, ne, řekněme, vychýlení. Tam musíte mít výpovědní dobu, to není tak jednoduché. Ale třeba já jako zaměstnavatel bych vás mohl třeba dát pryč se zaměstnání proto, že se mi nelíbí vaše názory, nelíbí se mi vaše oblečení, nelíbí se mi to, že jste tam či onde angažován, nebo že jste členem nějaké politické strany, ale nezdělím vám to. A tím pádem tento nástroj může být naprosto likvidační. Likvidační se vším všudy. A odstupne ve výši 6 měsíců. To je prostě, to si z toho prostě někdo dělá evidentně legraci a neuvědomuje si, jaký krok tady chce udělat. A to, že to přišla s tím ODS, to je samozřejmě věc, která se dá očekávat. A já musím tady ocenit postoj pana ministra Jurečky a celé KDU-ČSL. Myslím si, že to je zcela správný přístup. A... Já hlavně chci vidět, ty vole. Já to počkej. Já chci hlavně vidět, ty vole, zaměstnavatele, který dá nějakému zaměstnanci, ty vole, odstupní 6 platů. Jako, yes. A i ta výhruška ukončení vlády si myslím, že je zcela na místě, protože toto je opravdu věc, která zcela změní situaci, nepomůže ekonomice. To je nesmysl, to nemůže pomoci. Protože jestliže hovoříte o tom v jedné větě, řeknete, že chcete propouštět ty, kteří méně pracují. Takže když propustíte ty, co méně pracují, oni vytvoří nějakou novou lepší ekonomiku. To vůbec ten nesmysl, to se argumentačně úplně mimo. Rozumím, zazněly tady obavy z možné diskriminace. Vy je nezdílíte? My to nezdílíme, musíme si uvědomit, že dneska máme opravdu velmi nízkou nezaměstnanost, daleko nižší, než je přirozená míra nezaměstnanosti, a na druhou stranu máme tady téměř 270 tisíc volných pracovních míst. To znamená, je tady spíše ze strany zaměstnavatelů hlad po zaměstnancích. Ale na druhou stranu pracovní právo, vztah mezi zaměstnancem a zaměstnavatelem je soukromoprávním vztahem. Není to vztah stát versus zaměstnanec, nebo stát versus zaměstnavatel, ale skutečně mezi dvěma lidmi. A my dneska máme pracovní právo nastaveno tak, že zaměstnavatel nemá právo si vybrat, jakého zaměstnance přijme, ale už nemá právo takové se rozhodnout, že se s ním chce rozloučit. To není pravda. Jste říkal dohodou, když tak mě nechte, ale dohoda 24 měsíců, ta firma by taky na to měla být. Firmy se netisknou peníze od stolu, ale musí mít na to zakázky a podobně. Bavíte se o výpovědi bez urání důvodu, vy ho můžete propustit, protože to není blondiák s modrýma očima. Tak ve výpovědi, vlastně ve zkušební době může stejně jak zaměstnavatel, tak i zaměstnanec ukončit pracovní poměr z minuty na minutu. A teď to přece... Pane předsedo, já bych s dovolením to dořekl. Ale každý majitel firmy má právo si vybrat, s kým chce spolupracovat, s kým ne. Dneska to funguje tak, že jsou 4 oblasti zákonných důvodů, ze který může dát zaměstnavatel výpověď. Pokud se s nějakým zaměstnancem chce rozloučit, tak mnohdy, když ten zaměstnanec nechce přistoupit na dohodu, tak se vytvářejí i někdy určité tlaky, které jsou nepříjemné rozhodně pro obě dvě strany, jak jsem mluvil například o reorganizaci. Já si myslím, že skutečně transparentní, jasné podmínky, kdy ten zaměstnavatel bude vědět, i ten zaměstnanec, že pokud může dát výpověď bez udání důvodu, ale zaplatí třeba tu 6-měsíční průměrný plat, tak je to přece fér vůči oběma stranám. Pane poslanče, vy dáváte úplně jasně najevo, že neznáte zákoník práce. Já jsem zaměstnavatel také. Zaměstnávám lidi a musím znát zákoník práce, jak z té strany obhajoby, tak z té strany zaměstnavatelské. A můžu vám říct, že zákoník práce je dostatečně flexibilní po všech stránkách. To znamená, jak po té stránce zdali zaměstnance chcete propustit, protože nepracuje dobře, to je přece ten předmět, proto jste si ho najal. Takže můžu prokázat i od méně závažných porušení pracovní kázně až pro ty závažné, až po jiné důvody, které uvádí zákoník práce. A co se dohody týká, tak samozřejmě, když je tam nízké odstupné, tak se s tím zaměstnancem nedohodnete. Takže v tomto případě pamatuju firmy velké nadnárodní společnosti, zpravidla americké, tak když končili se zaměstnanci a rušili firmy, tak jim dali 24-měsíční odstupné. A vůbec jim to nevadilo. Nevadilo jim to zejména proto, protože se chtěli zachovat slušně. A tady chcete výpověď bez udání důvodu, výpověď, kde člověk bude vyhozen, aniž by měl právo na to se v tomto případě dozvědět, jaký je ten důvod.
A jestli, stranu, že... Promiňte, že vám do toho vstupuju. Vy máte obavy z té diskriminace, o co se dotkl už i pan poslanec. V podstatě není to ve skutečnosti tak, že ta diskriminace se koná i teď, byť třeba skrytě, a když prostě zaměstnavatel chce někoho propustit, tak ten důvod si vždycky najde, i když ten skutečný důvod může být třeba úplně jiný. Ale to se potom prokáže. Jestliže někdo někoho chce propustit a použije jiný důvod, který není pravdivý, tak zaměstnanec se může obrátit na soud a tam se může samozřejmě prokázat, do jaké míry to byla pravda nebo to pravda nebyla. Ale v tomto případě, když se bavíme bez udání důvodu, ještě s tak nízkým odstupným, tak to je naprosto fatální situace, kdy opravdu se může dojít k tomu, to není jenom diskriminace, to je doslova do písmene nebezpečí, které jsme si mohli pamatovat z období let 1938 až 45. A nezapomněme na to, že nemáme ideální svět. A já i osobně jako slušný zaměstnavatel vždycky se zaměstnancem se vypořádám nikoli bez udání důvodu, ale vždycky s uvedeným důvodem. Takový, jak je regulérní v zákoníku práce. A zaměstnanec je v horší postavení než zaměstnavatel, jednoznačně. Pane poslanče, krátká reakce. Já na to budu krátce zareagovat. Za prvé to, že máme dostatečně flexibilní zákoník práce, to si skutečně asi myslí v této republice jenom odbory, určitě si to nemyslí ekonomové z Národní ekonomické rady vlády, nemyslí si to další i nezávislí ekonomové, stačí se podívat na různé analýzy. Druhá věc je, že ano, já jsem to tady řekl na začátku, existuje symbioza mezi zaměstnancem a zaměstnavatelem a dneska je skutečně hlad po kvalitních zaměstnancích. To znamená, že rozumný zaměstnavatel si váží i rozumného pracovitého zaměstnance. Nicméně ta nemožnost vypovědět bez udání důvodu tak umožňuje například i v tom pracovním kolektivu černé pasažerství a to pak nutí ty zaměstnavatele vykládat finanční administrativní náklady na to vymýšlení zákonných důvodů, proč například dát tu výpověď s těmi zákonnými důvody. Pan předseda se tady tomu směje, ale poslechněte si množství zaměstnavatelů, nejenom svazů, ale i zaměstnavatelů. A většina těch zaměstnavatelů nejsou ty veliké firmy, jak vy říkáte, ale většinu zaměstnanců dneska zaměstnávají malé a střední firmy v České republice a i pro ně to děláme. Tak já vám řeknu příklad jednoho zaměstnavatele, nepoužívají jméno, který přesně argumentoval jako vy podobným způsobem. Svého času byl poslancem parlamentu České republiky. A to říkal, to nejde. Tak říkal, pojďme si sednout, projdeme zákoník práce. Když skončilo to, že jsme prošli zákoník práce, on konstatoval, vidíš, to já jsem nevěděl. Říkal, já vím, ale to je o tom si ho nastudovat. Ale mít výpověď o zudání důvodu, to se vracíme do 19. století. To je situace roboty, kde si pán rozhodne o svém podřízeném způsobem naprosto nedůstojným. My jsme v 21. století, výpovědní důvody jsou zřejmé, myslí jak na méně závažná porušení, tak na závažná porušení a prostě chce si to jenom ten zákonník práce nastudovat. Nic méně, nic více. Chraňme zaměstnance. To je dobře, že ho budeme chránit, ale my nebudeme chránit špatného zaměstnance před dobrým zaměstnavatelem, ale taky budeme chránit dobrého zaměstnance před špatným zaměstnavatelem. Pánové, my tady máme ještě dotazy diváků. Já bych se k ním rád dostal. Pane poslanče Munzare, divák Pavel se ptá. Rozhodla se vládní koalice, potažmo ODS, že chce opozičním stranám vítězství u příštích voleb ještě více zjednodušit, jinak si nedovedu její kroky rok a půl před volbami vysvětlit. Zrušení takové změny by byl volební trhák větší jak 30 korun. No, já si to teda nemyslím, já mám jiný názor, než divák. Přece naším společným zájmem všech této zemi je, aby naše ekonomika rostla, protože z toho budou mít prospěch všichni naši občané. Když bude ekonomický růst, bude větší výběr daní, bude větší výběr sociálního pojištění, budeme bohatší společnost, budeme moci víc investovat, budeme moci víc dávat do sociálního pojištění, do sociální politiky více peněz. Ale to je právě ta změna, kterou chceme a po které volají ekonomové, který nám říkají návody, jakým způsobem zabezpečovat ekonomický růst. My netvrdíme, že zákonník práce je tím důvodem jediným, ale je docela podstatným a dost podstatným, protože máme skutečně rigidní zákonník práce. Pan předseda se tady tomu směje, on tady mluvil o 19. století, ale on nám chce tady a podporuje a chce nám tady nechat de facto z mého pohledu dost socialistický zákonník práce. Pane předsedo, dotaz diváka i na vás. Tomáš se ptá, schopný člověk má místo ve firmě jisté a naopak firma si hlídá, aby ho nepřetáhla konkurence. Kdo potřebuje ochranu zákoníku práce, ten by se snad měl především snažit, aby byl nepostradatelný, případně aby po něm jiný zaměstnavatel okamžitě sáhl.
má divák pravdu, protože i Národní ekonomická rada vlády v tom zdůvodnění píše, že v podstatě problémoví zaměstnanci nebo zaměstnanci bez výkonu, pokud hrubě neporuší pracovní kázeň, jsou v České republice nepropustitelní. Takže první konstatování, tady ta citace, kterou jste použil z těch 37 návrhů, tak je sama o sobě už důkazem toho, že páni ekonomové, kteří to psali, tak nerozumí zákoníku práce. Protože zákoník práce nezná jenom hrubé porušení pracovní kázně, ale taky méně závažné opakované porušení pracovní kázně, a tudíž je možné se zaměstnancem, pokud je porušuje, rozloučit a propustit, tak stejně jako se může dohodnout. A z tohoto pohledu nemá podle mého soudu pravdu. Ale co já se tady už usmívám, to je úplně neuvěřitelné. Výpověď bez udání důvodu je důvodem pro menší hospodářský výkon České republiky. No to musí vláda něco taky pro to udělat, aby byl hospodářský výkon, protože jestli něco udělal, tak stlumila spotřebu, neřešila otázku vysoké inflace a vůbec s tím nemá co společného zákoník práce. Ten je až tak flexibilní, že si myslím, že je to nad rámec a kdo ho nezná, má prostě smůlu. Posuňme se dál, protože výpověď bez udání důvodu funguje například v Dánsku. Pojďme si tento model podrobně představit. Systém Flexicurity je model, který má nastolit rovnováhu mezi pružným pracovním trhem a sociálním zabezpečením. V Dánsku funguje už od 90. let. Jedním z hlavních rysů je jednoduchost najímání a propouštění zaměstnanců. Dánští pracovníci jsou totiž před výpovědí chráněni mnohem méně než v ostatních zemích Evropy. Zaměstnavatelé ale zase nemají strach nové pracovníky nabírat. Lidé si tak najdou práci velmi rychle. Pracovní podmínky jsou navíc stanoveny na základě kolektivního vyjednávání. Velkorysý je i tamní systém podpory při ztrátě zaměstnání, kdy po dobu 2 let získávají lidé dávku ve výši 90% předchozího příjmu. Velmi účinná je také aktivní politika zaměstnanosti, včetně vysoké úrovně rekvalifikací a vzdělávání. A právě účast na nich je podmínkou pro získání podpory v nezaměstnanosti. Pane poslanče, nakolik je podle vás tento systém přenositelný nebo nepřenositelný do Česka? Není přenositelný úplně, nemůže být přenositelný 100%, protože samozřejmě to vytváří také tlak na veřejné výdaje a všichni diváci vědí, že my máme problém s veřejnými financemi, že jsme v deficitech, financujeme na dluh běžné služby státu, které bychom na dluh... Promiňte, že vám do toho vstupuju a nehrozí, že pokud si vybereme z toho systému jenom část, že to prostě nebude fungovat. Ale tak výpověď bez udání důvodu není nějakou raritou jenom Dánska, jo? Takže když se podíváte do zemí Evropské unie, tak to není úplně to, že by to bylo, jak jsem říkal, raritou zákonnicích, spíš se podívat na ty podmínky. My jdeme do debaty právě se zvýšeným odstupním. Se zvýšeným odstupným, které se musí ale nastavit tak, aby to také pro ty zaměstnavatele bylo ufinancovatelné, protože oni samozřejmě musí, zaměstnavatele, ty firmy musí na všechny peníze, jak na mzdy zaměstnanců, tak na jejich odstupné vydělat. Tak když si představíte, že nějaká firma funguje na trhu, ale zrovna má ekonomické problémy, to znamená, sice nekrachuje, ale nemá takovou ekonomickou výkonnost, tak si třeba nemůže dovolit držet ty zaměstnance. Nicméně pod nich je další... Vstupuju, ale vy říkáte vyšší odstupné. Je to opravdu dost, protože tady jsme slyšeli, že ten dánský model je mnohem komplexnější, mnohem propracovanější. A pokud máme ten krok A, to znamená ulehčení výpovědi, nechybí tam ten krok B, to znamená adekvátní podpora v nezaměstnanosti, kvalitní rekvalifikace, pomoc v státu při hledání práce. Souhlasím s tím, že se musíme podívat na model rekvalifikací, ale otázkou je, jestli ty výdaje, které stát dneska dává v době tak vysoké zaměstnanosti, jestli jsou efektivní, protože sice máme dneska 4% nezaměstnanost. Máme skoro stejně volných pracovních míst, jako je nezaměstnaných, ale přesto zaměstnavatelé nemohou najít dostatek pracovníků, aby tyto volná místa obsadili. To znamená, v České republice já nezdílím ty obavy, které tady říkal pan předseda, protože když bychom se bavili v době, kdybychom měli třeba 10% nezaměstnanost a byl by tu naopak přetlak na jedno pracovní místo, počet uchazečů o práci by ho mnohonásobně převyšoval. Ano, pak těm obavám rozumím. V té situaci, v jaké je Česká republika, česká ekonomika už dlouhou dobu, není to žádný výkyv, tak je přece jasné, že zaměstnavatelé mají hlad po zaměstnancích. Pane předsedo, ještě krátký závěr. Něco z dánského modelu, co by se vám zamlouvalo? Myslím si, že celý ten model, on by měl být přenositelný, jestliže tady v České republice říkáme, že si něco z toho vybereme, tak musíme zároveň mít tu dvouletou možnost, aby lidé, kteří jsou nezaměstnaní, dostávali skoro 100% svého příjmu. A tam potom je samozřejmě daleko jednodušší situace. My jsme s panem prezidentem hospodářské komory Zajíčkem požádali vládu, abychom mohli převzít systém celoživotního vzdělávání. Ticho.
Nikdo. Nechtějí. A to je taky příklad toho, že na jedné straně tady bereme selektivně, jak můžeme vyhazovat zaměstnance, jak zvýšit zisk firmám, ale nechceme ten zisk redistribuovat těm lidem. A poslední čili poznámka. Promiňte, že vám do toho ještě vstupuju. Chápu správně, že vy jste proti výpovědím bez udání důvodu, ale pokud by to bylo provázáno, tak jako je to například v Dánsku, tak vlastně moc proti nejste. V tom případě ale musíme začít debatovat nejdříve o daňovém systému, protože zdanění v Dánsku je blízké 50%, aby na to byly finance. A jestliže toto zvládnou dánští zaměstnavatele, tak to přece musí zvládnout i čeští zaměstnavatele. Budou mít jenom něco nižší zisk. Debata by mohla pokračovat dál, bohužel nás tlačí čas. Našimi hosty byli Josef Středula a Vojtěch Munzar. Pánové, oběma děkuju, oběma přeju hezký večer. Hezký večer i vám. Děkujeme za pozvání. Pracovní poměr v tuzemsku je možné ukončit. Vládní hnutí STAN chce v koalici otevřít debatu o speciální sektoru daní. Pro banky. Jeho představitel Vít Rakušan to spojuje s vyhodnocením odvodů z mimořádných zisků, které od loňska platí kromě finančních domů také energetické firmy a rafinérie. Právě banky zaplnily mnoho méně, než by očekávala. Loni 50 finančních domů vydělalo dohromady pro zdanění přes 104 miliardy korun. U návrhu starostu jsou ohodně nad i Piráti nebo Lidovci. Naopak ODS a TOP 09 z něj odmítají. Tak, no my se teďka společně tedy podíváme na ten zisk a můžeme tedy vidět, že v roce 2023 činil čistý zisk celkem 104,4 miliardy korun, meziročně plus 2,2 miliardy korun. Dále se můžeme podívat na český zisk v bankách od roku 2009 až do roku 2023. V roce 2009 nám to klesalo, do roku 2020 tam se zvedalo, potom to kleslo a tomu, že pandemie koronaviru a potom zase můžeme vidět opět zvedání 104,4. Dále to máme z největších bank v České republice. Můžeme vidět, že na prvním místě Česká spořitelná je zisk 18,6 miliardy korun, druhá KAP 15,6 miliardy korun, následuje ČSOB 15,4 miliardy korun, Unicredit Bank 10,3 miliardy korun, Raiffeisen Bank 5,5 miliard korun, no a poslední je Moneta 5,5 miliardy korun. No a otázka na snadě. Jak by sektorová daň dopadla na trh a také na klienty? Téma provedí Mira Špidlu, bývalého premiéra, člena předsednictva strany Socdem a Miroslava Kalouska z TOP 09, také bývalý ministr financí. Pane Kalousku, vy předpokládám s mimořádnou daní uvalenou na bankovní sektor souhlasit nebudete. Tak proč? Nikdy jsem nesouhlasil a jednak tady bych opakoval v podstatě ty argumenty, které zazněly z opozičních úst. A pro ty banky to nakonec vždycky bude jenom hra s nulovým součtem. A zůstanou na tom stejně a tu odvodovou povinnost převedou na své klienty. A ve důsledku tu bankovní daň zaplatí lidé a zaplatí hospodářský růst, protože na to jsou i skutečně už zpracované analýzy, že v zemích, kde zavedli tu bankovní daň, v některých ji zase zrušili kvůli tomu, tak to mělo negativní dopad na hospodářský růst, protože dražší financování samozřejmě zpomalilo hospodářský růst. A co mě tam straší ještě víc, je, že to by byla Pandořina skřínka. Když teď banky, tak co příště? My přece chceme, aby tady investoři investovali do výrob s vysokou přidanou hodnotou, do moderních technologií. A teď si představte, že někdo zvažuje, že tady chce investovat do výroby čipů, do biotechnologie, do výroby baterek pro elektroautomobily. A řekne si, no ale já přece chci, aby ten sektor byl vysoce ziskový. A když bude vysoce ziskový, tak oni mi na něj uvalejí zvláštní daň. Když už to udělali těm bankám, tak to udělají nám taky. Tak to já nebudu riskovat. Nebudu riskovat dlouhodobý investiční záměr.
když tady není stabilní daňové prostředí a půjdu investovat do země, kde takovéhle nápady nemají. Takže ono to má prostě i své negativní důsledky pro jiné sektory, které se samozřejmě obávají, že když to ty politici udělali bankám, no tak jim to můžou klidně udělat příště taky. Pane Špidlo, vy tvrdíte, že vláda chrání oligarchy, banky a nadnárodní firmy před férovým zdaněním. Co je férového na mimořádné sektorové daně, která má cíl získat další peníze z jednoho oboru? Protože v prvé řadě to, co já vyčítám té daně, je to, že to vláda udělala do té míry neschopně, že ačkoliv předpokládala, že bude 35 miliard výnosů, tak výnos se počítá, já nevím, v milionech. Jestli bavíme o té windfall tax, která byla schválená. V desítkách milionů to považuji za opravdu velký neúspěch a ukazuje to pravděpodobně nekompetentnost ministerstva financí a ministra. Ale dalo se to nastavit jinak? Dalo se to hlavně nějaká udělat šance, aby skutečně vláda získala těch 33 miliard, které chtěla? No, pokud si vláda myslela, že získá 35 miliard, tak musela mít nějakou představu, že to je reálné. A podle mě ten hlavní problém byl, že se to zpozdilo, a tím pádem bylo možné udělat daňovou optimalizaci a výsledek se dostavil. A to si můžu myslet, že buď vláda udělala schválně, aby tu daň provedla jenom symbolicky, ale dohromady se nic nepřihodilo, anebo chtěla získat ty peníze a nepovedlo se to. Dobře, a ta sektorová daň na banky, vám smysl dává? Mně smysl dává, sociálním demokratům obecně smysl dává a myslím si, že hlavně smysl dává, že bude potřeba poměrně významná daňová reforma, protože se radikálně mění ekonomická struktura, naše zatížení práce je enormně vysoké, zatížení kapitálu naopak nízké. Čili pro sociální demokracii tato daň je možná v rámci celkové přestavby a naše představa je, že by zdaněná měla být aktiva, protože to je taková nejspolehlivější údaj o bankách, kde se dá velmi málo manipulovat. Nemáte strach, že by se stalo něco podobné jako v případě té windfall tax, že by to zase nedopadlo, když to řeknu velmi? Nemám takovou obavu, protože s aktivy se dá už manipulovat hůře. Prostě aktiva se vykazují a tam se lhát tolik nesmí, to je jedna věc. A jinak ta vaše námitka vlastně směřuje proti jakékoliv dani, protože v každé dani je možné dělat... Směřuje jenom k tomu, že tady vláda přišla s nějakým mimořádným opatřením, které bylo, a tehdy i pan Kalousek to v principu podpořil, byť ne to provedení, hned vám dám slovo, ale nedotáhla to dokonce, nastavila to nějakým způsobem, tak já se ptám, jestli bychom tohleto fiasko finanční, pokud můžeme označit 700 milionů versus 33 miliard za fiasko, jestli by se neopakovalo. Tam směřovala moje otázka. Ale když položíte tuto otázku absolutně, tak nikdy, jistota není z tohoto světa, tak nikdy nemůžete vyloučit, že se něco nepřihodí. Ale přesto existují daňové systémy, které jsou úspěšné, jejichž projekce odpovídá tomu, co se stalo realitou. Čili je třeba možná vypadají úplně jinak než ten český. Je třeba se tím zabývat poněkud lépe, no, to je celý. Prosím, já teď mám pocit, kdybych byl divák, tak jsem trochu zmatený, protože my teď mícháme dohromady windfall tax a mícháme dohromady... Windfall tax nechme klidně stranou, dostaneme se k ní. To jsou dva úplně jiné instrumenty. To znamená, já souhlasím s panem doktorem Špidlou, že na rozdíl od té windfall tax by dobře udělaná sektorová daň je něco jiného než prostě windfall tax, takhle postavená, by dobře postavená sektorová daň, že tam by se ty peníze vybraly. O to nemám obavu. Problém je, kdo by je zaplatil. A já tvrdím, že by je zaplatili lidé a ekonomika. To už by bylo férovější rovnou zdanit ty lidi, ať už přímou, nepřímou nebo majetkovou daní, to je jedno. Ale prostě danit je přes ty banky, ono to moc hezky vypadá. Že? Na vás lidi nešaháme, my šaháme na ty ošklivé banky, zvlášť s těmi zahraničními akcionáři. No ale ve finále to prostě zaplatí ty lidi. A zaplatí to i ta česká ekonomika. To o tom není pochyb, na to jsou skutečně už studie z těch zemí, kde ta bankovní daň byla zaplatí to i slovenská ekonomika, která to zaplatí relativně nedávno. Samozřejmě. Britská, samozřejmě. Spolková republika, samozřejmě. Německo, samozřejmě. A tak dále. Ale podívejte se, ta věc je poměrně zajímavá v tom, že bankám opravdu radikálně narůstají aktiva.
příliš neinvestují, velmi získávají rentu prostřednictvím vysokých úroků, které dává Národní banka a tak dále. Čili je zcela na místě, aby banky nesly svůj díl pro financování. A na druhé straně... Počkejte, pane Špidlo, neříkáme vlastně tady bankám, že sice jsou v tržním prostředí, můžou fungovat v rámci zákonu, ale my jim budeme říkat, jak budou fungovat, protože se nám nelíbí, kolik investují nebo neinvestují. To je přeci na ní, to je ale soukromé podnikání. Hele, daně mají vždycky účel získat prostředky, mají taky prohibitivní charakter, čili daně se používají v rámci hospodářské politiky a jestliže chcete vyvodit... No ale vyvětšit, banky normálně ale daně platí. No tak ale můžete prostřednictvím tlaku na jejich aktiva je přimět, aby prostě investovali více. To jsou záležitosti, které je možné udělat, nejlepší. Ale jinak to, co říká pan Kalousek, tak to znamená, jako kdyby neexistovala konkurence. Jistě, že existuje-li konkurence, tak je potom pro banky obtížné si marže vytvářet jenom na účet klientů. Ale pokud konkurence neexistuje, a zřejmě, že ne, zřejmě je to oligopol, tak potom to riziko, o kterém se mluví... Ale existuje samozřejmě konkurence, ale to máte, byť je to jiná daň než nepřímá daň, ale to je stejné, jako když zvednete DPHčko u potravin. Tak já bych vám taky mohl říct, ty ceny se nezvednou, protože přece na tom trhu je konkurence. Samozřejmě, že se zvednou, protože tu vyšší odvodovou povinnost ty prodejci přenesou na zákazníky. Takhle to udělají všechny ty banky a tak se to taky všude stalo. Jestli prostě se bankám nafukují bilance o neriziková aktiva, z kterých mají docela slušné úroky, no tak to ať si ty státy sahnou do svého svědomí, kdyby si od nich nepůjčovali 100 miliardy každý rok, což je jako docela bezpečná investice, dokonce slušně úročená v posledních letech, no tak by ty banky musely půjčovat privátnímu sektoru. Takhle radši půjčují tím státům. Ale jestli státy chtějí podpořit levné financování své ekonomiky, tak ať si přestanou půjčovat. Existuje nějaké zdanění bank, teď nad rámec toho, těch daní, které už jsou. To znamená nějaká varianta, v níž by to vyšší zdanění nezaplatil zákazník? Já jsem přesvědčen, že ne. Já si myslím, že prostě banka je obchodní společnost podle obchodního zákoníku a jako obchodní společnost má být daněna daní právnických osob. Jestli někomu vadí, mě to také vadí, že odtékají z téhle země 100 miliardy dividend nejenom z bank, jejím vlastníkům, tak já vždycky kladu otázku, a kde berete tu jistotu, že kdyby ten vlastník byl český, že by tedy i v dividendy investoval v Čechách. Ty investoři se chovají racionálně. Ty investují tam, kde je nejlepší investiční prostředí. Například tam nikdo nepřemýšlí o sektorových daních. A ta země koule je velmi malá, takže ten Čech bude investovat v Brazílii, když to bude v Brazílii pro něj výhodnější, zrovna tak jako ten Brazilec bude investovat v Čechách, když to pro něj bude výhodnější. Takže starejme se o to, abychom tady měli příznivé investiční prostředí, pak nám ty peníze tady zůstanou. Odvolací městský soud v Praze v pondělí pravomocně potvrdil stíhané vězení pro bývalého poslance za TOP 09 Dominika Feriho. Za znásilnění dvou dívek a pokud o znásilnění další rozhodnutí je pravomocný. Feri, který kvůli trestnímu řízení rezignoval na poslanecký mandát a opustil politiku, se dovolává k nejvyššímu soudu. Svoji vinu ale odmítá. Rudovidáře a Šenvedefili, Parkej 404, Jakub Zelenka a Apolinar Víková. Dva novináři, kteří u případu byli od začátku, Apolena Rychlíková, Jakub Zelenka. Děkuji, že jste přišli. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Jak vidíte ten dnešní rozsudek z pohledu zprávy, kterou vysílá do společnosti?
Já bych asi na začátek uvedla především to, že už ten prvoinstanční soud prokázal svým, řekněme, poměrně na české poměry ohleduplným přístupem k přeživším v kauze Dominika Feriho, že je skutečně připraven celý případ projednávat velmi podrobně. A tehdy se vlastně strávilo zhruba půl roku na těch jednotlivých soudních stáních a ten dnešní soud, vlastně nebo rozhodnutí toho dnešního soudu potvrdilo, že ta práce, kterou ten předchozí soud vykonal, není napadnutelná. A to si myslím, že v nějakém obecném slova smyslu je z hlediska stavu české justice určitě dobrá zpráva. Bude teď tedy mizet ten ostych, nechuť, strach, nevím co, oznamovat tyto případy a domáhat se potrestání a poleno? To těžko říct. Samozřejmě Česká republika nepatří k zemím, kde by docházelo k vysokému počtu nahlašování. Může to mít i ten opačný dopad, ale já bych si troufla říct, že spíše ne. Samozřejmě pro ženy, které byly součástí tohoto líčení, to opravdu byly tři bolestivé roky a muselo to pro ně být extrémně náročné, čelili velké pozornosti médií a i ze strany pana obžalovaného, nyní pana odsouzeného, docházelo vlastně k neustálému zpochybňování jejich výpovědí. Ale troufám si říct, že tato kauza může být z hlediska sexualizovaného násilí a té zprávy, kterou vysílá na veřejnost, v nějakém ohledu přelomová. Jakube, vy jste u kauzy od začátku. Mluvilo se ve veřejném prostoru o tom, že o tomto chování Dominika Feriho se šuškalo, jak se říká, už delší dobu třeba při jeho studiích. Máte za tu dobu, co ten případ sledujete, vysvětlení pro to, jak to, že se to neřešilo dřív? Podle vyjádření různých šéfredaktorů se skutečně zabýval některýma případama, ale s ohledem na oběť se rozhodli tu danou věc nezveřejnit. Je to jeden příklad, který skutečně nebyl medializovaný a byl velice brutální. My jsme se také rozhodli to nezveřejnit a šli jsme trochu jinou strategií, kdy jsme se snažili rekonstruovat to, jakým způsobem se Dominik Ferichová k ženám a zkusili jsme těch případů najít co nejvíc, protože skutečně se nejednalo o jeden případ, ale byla jich celá řada. Od nějakých jako sexuálních narážek až po skutečně jakoby znásilnění, které teďka bylo odstíhané a odsouzené u soudu. To, že jde o veřejně známou osobu, navíc o veřejně činnou osobu, připomínám, že Dominik Feri byl poslancem parlamentu České republiky. Má tenhle rozsudek silnější dopad do společnosti? Něco v tom smyslu ani poslanecká imunita nezastaví nebo neodvrátí potrestání? Pokud ho nevydají, samozřejmě. Ale tak ono to není na doživotí, abych tak řekl, po skončení mandátu. Samozřejmě. Dominik Feri byl unikátní ze dvou věcí. Jednak to byl poslanec, který byl velice mladý a vlastně populární. Byl to velký tahoun voleb, ale také měl více jak milion uživatelů sledujících na Instagramu. Skutečně to byla osobnost áčkové kvality s nějakým mezinárodním přesahem. Koneckonců zahraniční média ho nazývali novou nadějí Evropy. A ty ženy, které nahlásily vlastně své zkušenosti s Dominikem Ferim, šly proti celebritě, která měla obrovský mediální výtlak. Sám jeho účet měl výtlak kolikrát větší než samotná média, která o tom psala, v tomto případě Alarm a Deník N. Takže ty ženy musely kalkulovat samozřejmě i s tím, že on může tyhle ty kanály využít k nějaké jejich dehonestaci, co se nakonec dělo. Viděli jsme, že svý úryvky a vyjádření dával nejenom na Instagram, ale také na sociální sítě X, na YouTube, kde to nazval třeba kauza Fanta, proti čemu se pak u soudu ohrazoval, že to bylo jakoby dehonestační vlastně označení celé té kauzy. Takže on naplno využíval skutečně té své sociální zdatnosti na těch sítích. Mm. Státní zástupce poukazoval na nedostatečnou sebereflexi Dominika Feriho. Změní tento rozsudek nějak pohled? Já ti chci jenom říct k tomu, že vlastně si myslím, že to jako ne, že vlastně jakoby mu to zničilo samozřejmě politickou kariéru, ale myslím, že to vlastně mohlo v některých mladých lidech jakoby i zlomit nějakou takový ty politický přebytky nebo
ty škatulky politické, že politik je ten někdo, jako někdo výš, to není ten, jo, jako ten tady mezi náma všema, že to je někdo jako navíc, že opravdu vlastně oni ho viděli, někteří, hodně lidí podle mě jako k němu hodně splálo, jako myslím si, že pro TOP 09 by byl určitě vzor, který takhle zklamal. Asi ne celé společnosti, ono absolutně nikdy nic neplatí, tak řekněme nějaké významné části společnosti na to, co je a co není v pořádku v této oblasti. Já bych asi chtěla říct, že si myslím, že už to probíhá a že se to možná už částečně stalo. Protože za tu dobu, co nejenom my s Jakubem, ale co široká veřejnost, odborná, laická a novináři a novinářky mají možnost případ Dominika Feriho sledovat, tak minimálně z toho mého pohledu došlo k velkému zcitlivění. Velkou práci samozřejmě na tom má i způsob, jakým o kauze referovala zmocněnkyně obětí Adela Hořejší, advokátka, která vždy vlastně do středu toho tématu nekladla tu pozici toho násilníka, nebo toho pachatele, ale právě to, co se odehrává těm poškozeným. Mluvila o tom, jakým situacím oni čelí, že některé z nich jsou opravdu poškozené na celý život, že v jednom případě třeba došlo na 6 let k obřímu snížení pracovní a životní schopnosti a neustále vlastně vysvětlovala, že ten trestný čin znásilnění je velkým zásahem do osobní tělesné autonomie člověka. A já jsem už během té doby, co celá ta kauza probíhala, opravdu měla z médií skvělý pocit minimálně v tom, že se vždy snažili chovat ohleduplně a to třeba i ve chvíli, kdy ty jednotlivé oběti přicházely k soudu, který probíhal odděleně, Dominik Feri u něj nebyl, nebo respektive nebyl s nimi v jedné místnosti, byl jinde. A ta média mnohokrát vlastně odvracela kamery, nesoustředila na ně ty své foťáky a nebyla tam taková ta senzace, chtivost najít tu tvář těch poškozených. Hmm. Jakoby Apolena už mluvila o tom, jak se s ním vypořádal ten prvoinstanční soud, jak ta praxe vypadala. Dá se předpokládat nebo očekávat, že... Tak je vlastně pravda, že vlastně já třeba doteď vůbec nevím, jako, že by se o těch obětech někde psalo nebo něco podobného, že si vůbec nebavuju, že by je člověk třeba i v reportážích jako nějak zahlídnul. Jako tohle je vyloženě mrtvá knížka. Jako fakt si vůbec nepamatuju, že by i člověk jako zahlídnul nebo viděl nebo cokoliv, jako ne vůbec. V tomhle ohledu fakt jako ne. Tento rozsudek bude mít dopad právě i do celé justice, do celého toho řetězce. Od policie přes státní zástupce právě až k soudům. Správně vyhodnocovat, správně zařazovat to, co se stalo do konkrétních paragrafů trestního zákoníku a tak dále. I tohle se změní. Asi bych se neodvážil tohleto analyzovat. Každopádně společnost, vzhledem k tomu, jak to bylo velice pečlivě sledováno médii, měla možnost nahlédnout do toho procesu, jak vypadá souzení takovýchhle jakoby trestních deliktů. A myslím si, že se ukázalo, že to není vždycky úplně jednoduchý, že vlastně nestačí pouze nějaký náhodný výroky toho obžalovaného, ale že skutečně se může jednat o komplexní věc. On i pan Vávra, předseda Senátu odvolacího soudu, upozornil na to, že pan Dominik Feri se snažil skandalizovat jako ty věci, ty ženy, snažil se zpochybňovat průběh těch soudů. Stejně tak na to upozornil státní zástupce pan Cimbala. Takže my jsme byli svědky nějakého cherry pickingu ze strany Dominika Feriho, kde se vybíral ty části, které se mu hodily, ale už se veřejnost neměla šanci dozvědět celý ten kontext. Tak jasný, že neřekne, že to udělal, že to je logicky, jako i takhle mu to zničí jako život, ale ještě může říkat, že to neudělal, jo, ale kdyby ještě přiznal on sám, že to udělal, no tak to už je úplně v prdeli. Výpovědi těch žen byly za zavřenýma dveřma, na rozdíl od Dominika Feriho, a to znamená, že ta společnost je to nemohla ani porovnávat a byla odsouzená do té míry vlastně mít naučí stále vlastně tu jeho obhajobu, ale pod tím
vlastně to bylo daleko složitější, než to prezentoval sám Dominik Feri. Apolena Rychlíková, Jakub Zelenka, děkuji vám moc krát. Naschledanou. Děkujeme moc krát. Také děkuji. Opozičníky ANO zrušilo na plánovaném pondělním jednání o důchodové reformě svoji účast. Další jednání v současném formátu, tedy se zástupci ANO a koalice, považuje nyní prezident Petr Pavel za bezpředmětné. Nicméně plánovanou schůzku navázalo jednání i při absenci opozičního subjektu zachová. Zástupci ANO a kabinetu Petra Fialy se shodli na nutnosti změn v prvním důchodovém pilíři. Opoziční subjekt zároveň zpochybnil nutnost zvyšování věkové hranice pro odchod do důchodu. Nicméně nesouhlasí s konkrétním mechanismem navržením vládou. To vyplývá z záznamu o přiznovém jednání o důchodové reformě mezi prezidentem Petrem Pavlem a zástupci vlády v čele s ministrem práce a sociálních věcí Marianem Jurečkou a politiky ANO Karolem Havlíčkem, Alenou Schillerovou a Alešem Chvilkou. ANO v uplynulých týdnech schodu popíral a Havlíček sdělil, že ho šokovalo veřejně zveřejnění interního zápisu, které byl odsouhlasen jedním z aktérů schůzky. Marian Jurečka probral podíl na vrch důchodové reformy hnutí ANO a svůj účast na schůzce odmítnul. Prezident po jednání označil současného podobu penzí za neudržitelnou. Nadále se ale bude snažit být prostředníkem v jednání a nevyloučil ani kulatý stůl se zástupci tripartity a odborníky, které jsou slova Petra Pavla a Mariana Rojičky po jednání. Musíme učinit změny, protože necháme-li stávající důchodový systém bez jakékoliv úpravy, tak se brzy stane neudržitelným, protože bude neustále prohlubovat deficit na úkor ostatních součástí veřejných financí, především investicí do oblastí, které potřebujeme rozvíjet. Není moc na co čekat, to znamená 30. dubna počítám s tím, že bude důchodová reforma a její návrh projednán vládou, bude směřovat do poslanecké sněmovny, bychom na přelomu května a června měli projednat první čtení. Taký problém bylo také to, že hnutí ANO prý údajně souhlasilo s navýšením odchodu od důchodu. Hrad zveřejnil zápis, je určitá. Neúčast hnutí ANO na podobném jednání skritizoval také premiér Petr Fiala. Podle předsedkyně poslaneckého klubu ANO Alenou Schillerovou koalice o žádnou komunikaci nestála a reformu chce prosadit celou. Jak jsou slova Petra Fialy, ale nejšel. My ještě řekli a znova budeme jednat a přijdeme na další jednání k panu prezidentovi a znova to zkusíme. A co udělal hnutí ANO? Řekl ne, my tam nejdeme. Nás lidi v téhle zemi a jejich budoucnost nezajímá. Hlavní pilíř je prodloužení odchodu věku do důchodu a snížení těch penzí v tom dalším výhledu, tak to jsou věci, které jsou pro nás nepřijatelné a my se nemáme o čem dále bavit. Hlavním problémem bylo také, že hnutí ANO prý údajně souhlasilo s navýšením odchodu do důchodu a zveřejnil zápis ze zasedání, ve kterém se píše toto. Cituji. Zástupci ANO nespochybnili nutnost zvyšování věkové hranice pro odchod do důchodu. Nicméně nesouhlasí s konkrétním navržením způsobem jeho provedení, takzvaně nekonečný princip. Preferují spíše postupný způsob vždy stanovením stropem v dané období. Zástupci vlády vysvětlili postup, kdy se v průběhu posledního roku pracovalo PSV a MZDR na výčtu náročných profesí. Výstupy bylo také diskutováno se sociálními partnery, byť z časových důvodů návrh nebyl zařazen do vnitřního připomínkového řízení. Hnutí ANO se vůči tomu brání, tedy jsou slova Karla Havlíčka a Víta Rakušana. Já jsem se dobře, můžeme to prostě případně osobně probrat, nakonec se teda to jednání neuskutečnilo, ale to, že se neuskutečnilo, neznamená, že nikdo přece odsouhlasil ten zápis. Já se vůbec nedivím Pražskému hradu, že zveřejní nějaký zápis ve chvíli, když je spochybňováno to, co proběhlo u pana prezidenta na jeho pozvání. Podle prezidentkyně Markéty Pekarové Adamové se vláda bude snažit dál o strategické jednání. Tady jsou z toho Markéty Pekarové. Tady do této
vlastně nepochopitelné komunikace, která se těžko asi někomu chápe z veřejnosti, se oni sami dostali svojí, myslím si, že velmi špatně zvládnutou vnitřní komunikací nebo rozdělením rolí. Mohl na to jednání určitě Andrej Babiš sám a nemusel pak něco zkazovat přes sociální sítě a svá. A tak reagoval místopředseda hnutí ANO Karel Havlíček. Podle něj premiér Fiala avizoval, že důchodovou reformu prosadí i silou. A novináč dodal, že komunikace vypadá úplně jinak. Tak. Téma aktuálně probereme v následujícím rozhovoru. První místopředseda hnutí a místopředseda poslanecké sněmovny a poslaneckého klubu za ANO Karel Havlíček a předseda strany KDU-ČSL, první vicepremiér a ministr práce a sociálních věcí Marian Jurečka. Vítám vás zpět u 360. Mými hosty zůstávají ministr práce a sociálních věcí Marian Jurečka a také Karel Havlíček z hnutí ANO. Pane Havlíčku, jak už jsem říkal, ještě před reklamní přestávkou, že Marian Jurečka uvedl, že jste jako hnutí do jednání hodili o důchodové reformě, abychom byli přesní, hodili vidle. Proč? No, my jsme nehodili vidle. Jde to plně za pěti koalicí, jde to plně za panem premiérem, za panem ministrem. My jsme tu dobrou vůli měli pro jednání, ale nehodláme se stát jaksi spoluviníky toho průšvihu, který tady vzniká notabene, když se u toho lže a když se nám vyhrožuje. My jsme nejsilnější stranou dneska v České republice, my jsme šli korektně do těch jednání, ale jestliže se překrucují, jestliže se lže u nich a jestliže se začíná vyhrožovat ve smyslu toho, pojďte s námi jednat, ale my si to stejně uděláme podle svého. A to řekl nejenom před tím jednáním pan premiér Fiala, ale on to řekl dokonce i teď v průběhu těch jednání, tak my nebudeme stát někde tiše v koutě a nebudeme šoupat nohama. A musím poupravit jednu zásadní věc, tady zaznělo i v té reportáži, že jsme změnili názor někdy, když se vrátil pan premiér Babiš. Pomíním to, co jsme říkali před tím jednáním na Pražském hradě, jasně jsme se vymezili proti zvyšování věku odchodu do důchodu, ale pochopitelně i na tom vlastním jednání. Jestliže na tiskové konferenci, na přímou otázku novinářů, jak je to tady s prodloužením odchodu věku do důchodu, řekne slova paní předsedkyně Schillerová, říkáme otevřeně, my bychom rádi šli jinou cestou, ale o tom bude ta debata příště. Prosím pěkně, je to odsouhlasení odchodu, zvýšeného odchodu věku do důchodu? Jedna věc. Okamžitě po tom jednání, ze kterého jsme byli šokováni a překvapeni, jak se to interpretovalo, několik minut poté jsme to jasně říkali do všech médií, ve kterých jsme byli, čili ne několik dní. Několik minut poté, a dokonce to zaznělo i na té vlastní tiskové konference. Jenom podotýkám, že to zvýšení odchodu věku do důchodu jsme pouze zopakovali, že ho nebudeme zvyšovat. To, co řekl pan premiér Fiala na konci roku 2022, kdy řekl, že se nebude zvyšovat věk odchodu do důchodu. Jako já bych ještě věřil tomu, že to s tím hnutí ANO souhlasilo. Ale je jasný, že to ANO hnutí ANO nemůže říct veřejně. Prostě nemůže. Jejich největší voličská skupina jsou důchodci. A v tomhle to hnutí ANO prostě říct nemůže. To by si, nejen by si vlastně, ano by si poštovalo vyloženě, tak by bylo, oni by byli blbí, kdyby to fakt řekli nahlas. Jako veřejně, jako takhle. Takhle za zavřenýma dveřmama. Může ANO hnutí ANO říkat, co chce. Jo. Ale kdyby to řekli na nějaké konference, tak by byli nějaké tiskovce, tak by byli blbí. Protože hnutí ANO je 70-80% voličů důchodcovská skupina. Ta tvoří opravdu obrovskou část lidí, to jsou lidi, je jich volí hlavně důchodci, tu hnutí ANO. Takže ona to nemůže udělat, protože by si tak brutálně poštvala vlastní voliče, že tohle žádná strana neudělá. Zvlášť se po volbách být samostatný. To znamená, my jsme mluvili stejně. Pane Jurečko. No já musím říct, že mě hlavně mrzí jedna věc, že já jsem nikomu nikdy nevyhrožoval. Já jsem za loňský rok měl 10 jednání s zástupci opozice, ať už hnutím SPD či hnutím ANO. Poslal jsem na začátku prosince celý návrh důchodové reformy kolegům z hnutí ANO i s kolegům z hnutí SPD
žádosti, aby vyjádřili své připomínky, návrhy, nebo aby představili to jako představu o té důchodové reformě průběžného pilíře, mají oni. Protože fakt si myslím, že tady máme dát bokem nějaké preference, nějaké vlastní zájmy z hlediska vlastních politických stran, ale má nám tady opravdu to občana, o ten systém a tu dlouhodobou udržitelnost. A mě mrzí, že opravdu teď v tento okamžik došlo k tomu, že i když Alena Schillerová ještě minulý týden, že byla se mnou v neděli v debatě, tak tam říkala, že na to jednání přijdou, protože já to opravdu beru vážně a to není fráze. Do druhého čtení je stále čas hledat aspoň na některých klíčových věcech shodu. Máme se o ní pokoušeli najít. Já byl rád, po těch 11 letech, já jsem slyšel mnohokrát Andrej Babišek říkal, že to má v tašce, že to představí, nebo že to v programovém prohlášení vlády napsali, jako že to udělají. Kdyby prostě řekli, dívejte se, toto je náš návrh, dáváme ho tady na stůl, tady celá veřejnost vidíte, jak bychom to řešili my. A pojďme si říct, který ten návrh třeba je buď to lepší nebo horší, nebo co se z těch návrhů dá složit jako to pozitivně prospěch naší země, budoucích důchodců, dnešních dětí a vnoučat současných důchodců, tak aby ten systém fungoval. A mě vlastně mrzí nejvíc na tom to, že tady vlastně 11 let, jako slyšíme v době, kdy ANO bylo ve vládě těch 8 let, tak říkali vlastně velkou část věcí, které dneska v té důchodové reformě máme, co říkají i ti odborníci. A teď je za ty 3 roky nebo 2,5 je to vlastně jinak a říkají, my nic nepředstavíme, neukážeme, ale až tam možná v té vládě jednou budeme, tak to uděláme po svým. Safra, to je tak jako dětinský, my tady potřebujeme opravdu jako, já si myslím, že některé věci bychom měli dát bokem a říct, toto je tak jako zásadní zájem toho státu, že na to prostě tu shodu budeme chtít jako hledat. A mně přijde na rovinu, co tady na mě Karel Havlíček nezlobí, ale že to prostě jako teď jako si vyhodnotili, takže jim to je prostě v neprospěch jejich preferencí, jejich zisku hlasů a prostě fakt do toho ty vidle hodili. Pochopil bych, kdybyste ten návrh představili. A ale pak jsme se nepotkali v těch řešení, jako, ale vy jste to nepředstavili a ani jste neposlali to, co jste slibovali, že do 15. pošlete, ať se podíváme aspoň třeba na ten návrh toho druhého pilíře. Jo? Tak jako to mě nepřijde jako fakt jako fér. Pane Havlíčku, je to definitivní věc, protože to... Tak, my budeme za chvilku pokračovat, už za chvilku budeme pokračovat do rozhovoru s Karlem Havlíčkem a s Marianem Rodečkou. Mimo to nabídnu i další ten. We'll be right back.